teniendo la humedad que se encuentra en esa parte de la mina, es muy buena para que así se obtenga mejor estas plantas. Bueno, yo voy a hablar sobre el Mine2H2 Project, ese es el nombre, no tiene traducción. Básicamente este proyecto transforma la antigua mina Pozo Fondón en una planta de hidrógeno verde. La reconversión es sostenible y más ecológica que muchas regiones mineras europeas. En base a esto, también es importante hablar del centro innovador. Básicamente, conecta personas, instituciones, empresas y comunidades con el objetivo de impulsar la transformación de una antigua mina de carbón en un ecosistema dinámico, innovador y sostenible. A tady v České republice tedy se hlavně zaměřujeme na přeměnu území po těžbě, kdy tedy obnovujeme krajinu či transformujeme komunity. A u nás tedy máme nejznámější projekt POHO 2030, který se snaží hlavně zaměřit na to, aby se k nám do Karviné vraceli lidé a mladá generace neodcházela pryč a taky pracovní podmínky. Jako 3 hlavní cíle teda jako v Česku je teda jako dělání těch muzeí, aby se jako zachovala nějaká připomínka těch do uhlí a aby se to všechno nepředělalo a dostane nám teda nějaká připomínka. A nějaké festivaly, jako třeba v Ostravě jako Vítkovice jako a tak. A podnikatelské zóny. A první příklad tady máme teda Důl Gabriela, kde jsme teda byli včera. A areál se postupně rekultivuje a plánuje se nové využití pro podnikání a kulturní účely. A teda jako má z toho být takové kulturní centrum, jako my jsme tam včera, takže to sami víte. A má tam být teda součástí taková horolezecká jako část. A ta hlavní budova se teda má jako rekultivovat pro takové akce jako diskotéky a takové pasové věci, nevím, jo.